lidi, dneska jsme u videjka tím, že mám tady Toka Boka a dneska to bude takový příběh rozmazlená malá sestřička Valentína. Tak asi můžeme jít na to. Mami! Ty vole, co se mě někdo volá? To jsi byla ty, zlato? O čem mluvíš? Aha, tak to jsi nebyla ty. Slyšel jsi někoho? Jo, jasně, to je z pokoje. Jo. Mami, pomůžeš mi s úkolem? Já to nechápu. Ukáž. Koukej se. Jak mám udělat, kolik se rovná 2x2? Ty nevíš, kolik je 2x2? To je divný. A jaký tam máš ještě příklad? Mami, ale řekni mi ten výsledek. Nebudeš používat kalkulačku. Mami, já potřebuju, abys mi to vypočítala. Tak se nauč 2. A pak ti to všechno půjde. Ale mami, mě to nikdy nikdo nenaučil. Buď ticho. Ježiši, ona neví. Madison, ona vůbec neví. No. Kolik je 2x2? No přece 4. To jsi ještě ve školce, moje zlatíčko milovaný. A ty to umíš. Ona tě strčí do kapci. Počkej. Můj miláček, Valentínka, tě strčí do kapci. Jaký kože, já nejsem tak malá. Neumíš násobilku 2. Ona řekla, že to je 4. Jo, tak díky. Ne, psát si to tam nebudeš, nebo to vyhodím z okna. Cože? Kdo ti volá? Best friend forever. Ona chce, abych si s ní povídala. Dobře, ale jen 5 sekund. Proč? Co potřebuje? Nevím. Bože můj. Tak. Máte hlad? Jasně. Tak jo, já vám udělám teda jídlo. Večeři? No jasně, je večer. Lidi, ono je 19:36. Tady to vidíte. Tak jo. Tady ne. Jo, uděláme špagety. Mami! Ano, srdíčko, ano, Valentínko. Já bych chtěla teď palačinky. Jo, jasně, já ti udělám. A chceš ještě pití? Jo. A já ti udělám horkou čokoládu. Jo. Tak jo. Tak. Já to dám ohřát. To je tak teplý, to je tak příjemný. To nebude chutnat. Tady jsem vám udělala špagety. Jo. A co tam je? Jsou tam zelenina a vajíčko. Zelenina a vajíčko. Máme palačinky. Ty ti asi neudělám.
Nemám, to je vždycky na snídaně a to se nehodí. Ale mami, ne. A proč? Protože jsem to řekla. Lásko? Ano. Chceš kafe? Jo, jasně. Coffee Land V. White. Yes. Coffee. A já udělám slažičko. Tady to je dětský. A tady to je táty. Tak. Káva. Kakao. Tak mám to. Jo. Super. A já pustím si tam jogu. Jo, dobře, tak to vypni, no. Škoda. Vy jste to tam chtěli? Jo, my jsme hráli. Jo, aha. No tak to nevá, zabavíme se něčím jiným. Jo, jasně, zahráme si hru. Scrabble! Pardon. Tak našel jsem to na půdě. Co to je? To je Scrabble, jen je to jinačí. Máš tady kartičky, kostičku. To bude asi zábavný. Jo, jasně. Tak, kolik jich máme mít? Jsou 4, takže 2 a 2. Jo, super. Tenhle krystal a tohle. A tady máš kartičky. A na co to je? To máš na sbírku těch, co jsi dostala. Jen je neber. Ty se takhle jakože sbírají. Jo. Tak my hrajem. Tak. A já si to přepnu na tu jogu. Tady to malý DVDčko. Tak, tady. A jdu dělat jogu. Yoga. O 2 hodiny později. Už jdem docela dlouho. Teď bych měla dělat tady to. Bych měla sednout. Jo, a změnila jsem na to. Mám říct, že mám tady i kamušku. Ahoj. Jo, je malá. Je maličká. Hej, je mi jenom 7. Jo, a lidi, ona je tady ta, nemají rádi. A tady to je ta rozmazlená Valentínka. Ahoj, kamarádko. Ahoj, prosím tě, můžu přijet k tobě? Jestli jen můžu. A nebo že bys si mohla jít na hřiště. To je úplně super nápad. Já bych tak ráda chtěla. Jo, a ty nemůžeš? Já ještě nevím, já jsem zeptám mámy. Jo, tak to típni. Proč? Máma mi říkala, že jenom na 5 minut a už je 5. Ahoj. To je taková smůla. Moje máma je tak zlá. Si uklidím moje úkoly. Ani nevím, kolik je 2x2. To je ostuda v 6. třídě. Počkej, já se jdu zeptat. Co je? Proč na mě ukazuješ jazyk? Ježíš, tak se nezblázni.
Neruš neujágy! Tati? Co je? Může sem kamarádka? Sem ne! A proč ne? Proč ne? Protože jsem to řekl, nepůjde sem, jestli tady hrajeme s Valentínkou, že jo, zlatíčko? Jo, takže nás neruš! Jo, neruš nás! Ale... No, jenom, že na mě Valentína ukazovala jazyk. No, a to je nějaký problém? Jo, vadí mi to. Můžu flíčka? Ne, nešahaj na ní. Jedu chvilku ven. Jo, jdi si kam chceš. Mami? Neruš mě u jogy, ale jdu ven, jo, kdybys mě hledala. Neruš mě. Jedu ven za kamarádku. Tak. Hotová joga. Už ji nenechám hrát. Dám tam Dčko. Ano. Máte tady to jídlo? Vy jste začali hrát. Jak se to jmenuje? Jo, vy jste hráli Beautiful Sinners. To je Scrabble, ale novej. Jo, to je super. Že jo. To je úplně super. Kde je? Co je, mami? Kde je, sakra? Olivie! Nevím, já jsem ji neposlechl. Já taky ne. Tak, teď jdu zavolat. Aha, ona má telefon tady. Bože můj. Tak nic, no. Třeba venku. Jo, pamatuju si, kam šla. A kam šla, Madisone? Lásko, řekněme to. Šla ven. Tak já se jdu podívat ven. Aha, vám tady Dčko, mějte jídlo. Někdo nic, jako... Počkej. Někdo nic. Tady je nějaký dopis. Milá maminko, moje rodiče a moje ségra, Valentína. Valentína mě furt štve. No, to není pravda. Nic si nedělá. Tak jsem odešla. Budu bydlet u kamarádky. Jako ona se asi dělá prdel. Další příkazem... Nemám ráda, že mi nepomůžete s úkolama, už jsem v 6. nebo 5. třídě a nevím, kolik je 2x2. To je ostuda, takhle jste mě vychovali vy. No, tak to určitě, proč píše takovýhle kraviny, možná píčoviny, ale jakože tohle není normální. Bože můj. Další. Tak jsem odešla na týden, jestli se budete chovat ke mně dobře. My se k tobě chováme dobře, jen ty nám již 2x2. Ježiš. A měli byste mě naučit dvou a násobilku až do 11. Do 11. Nemá to být až do 20 nebo do 10, ta násobilka. Tak se s vámi loučím. Však, hele, já na ní asi zavolám policii normálně. Půjde do vězení, jako já ne. Ona. Teď budu bydlet, cože?
pytle. Jakože já nevím, co to tam říkala. Něco bije. Jo, aha. Bla. Mě má zajímat, nejsme v angličtině. To jde, to vyhodím do koše. A asi jdu za ní zavolat fakt policii. To není normální, takže jdeme. Tak mám tady ten telefon. Pardon. Dobrý den, česká policie, městská. Dobrý den, já jsem matka jedné holčičky a ona nám odešla. Na týden je u kamarádky a my nevíme, jestli u kamarádky můžete ji zatknout. Takhle to nejde. Cože prosím? Jakože proč? A kolik jí je prostě? Je 12. Aha, takže to jí zatknout nemůžete. A koho byste mohli zatknout? My vás? Ne, vůbec ne. Jestli jo, tak tady už nebudu. Zavraždím se hned v té vězení. A myslím to jako úplně. Jako ze srandy? Ne, jak sranda ne. A jako fakt nedělám si prdel. Však někdo neříká, že si děláte pro délku? Já se omlouvám, ale jako toto je prdel, jo? Prdel. Řekni. Prdel? Ne. Pardon. A najdete ji aspoň? Jo, jasně, najdeme, naschle. No, že mě chtějí zatknout. A kdo? Policie. Ježiši, však si něco udělala. Ne, neudělala. No, to je divný. Ježiši, já jsem dorazit k té policii. Tak já jdu, no. Dobrý den. Pomozte mi, jsem tady zavřený. Promiňte. Pojďte. Jsem moc hodná. Jo, nemáte zač. Počkejte, stop. Tohle se nemá dělat. Zpátky do vězení. Paní, vy jste popletla. Jo, trochu jsem to popletla, ale nic se nestalo. No, hodně jste to popletla. Proč pak? Proč jste ho pustila? Protože jsem chtěla. Jdu na svolení pana policajta. Už našli tu holčinu. Jo, našli, tak jděte. Dobrý den, to je vaše. To není moje. Je to pravda?
je narodila mě, ale neměla mě nikdy ráda. Cožeš, krávo? Ale počkejte. Nebuďte sprostá na ní. Hoda si vymýšlí. Jen jsem chtěla říct, že mami, jsem adoptovaná. Ne, nejsi. Adoptuju tě i hned. A jak to? Protože chci. A za prvé, taky jakože jsi hrozná. A já teda půjdu zatknout. Bohužel ano. Tak tam buďte. A já jsem nic neprovedla. A jo, utekl jste bez dovolení svých rodičů. Aha. Ale přijdu někdy. Celý život. Ne, budete tam jenom jeden týden na to, abyste zachovala svůj dostatek hlavy, co máte, jo? Děkuju a musíte mi věřit. Jo, jasně, že vám věřím. Děkuju. No, tak jsem doma zase. Ještě kráva pitomá úplně normálně nemá ani návyky. Ta kráva pitomá nemá žádný návyky hygienické. Cože? Ona nemá žádný návyky. Já jsem ji ženu učila. Teď je ve vězení. Jistě. Jo je. Ona si takhle stěžuje. A ten pán, který tam byl, policista, ten byl tak hodný, že mi úplně věřil. A to bylo super. Jo, jasně. A na kolik tam dní bude? Na 1 týden jenom. Ne na rok, ale 1 týden. Je to ještě malá holka. A kolik jí bude, když se vrátí? Nevím. 14. What? Jako fakt? Jo. Po tak dlouhý době. A ještě tím říkám lidi fakt, jakože říkám, že už jsem fakt dlouho nenatáčela. Ne dlouho, ale asi týden se nenatáčela. Ale ne Toka Boka jsem nenatáčela, ale natáčela jsem něco jiného, ale ne Toka Boka. To bylo na dlouho. A prostě už jakože mi to vadí. Jo, jasně, je taky. Jak se to k nám chovala? Jak se to k nám chová? To máš pravdu, Madisone. Ty jsi moje opravdová láska. Jo. Lidi, to je asi všechno. A na viděnou. Ahoj.